nebudu mít žádnou prezentaci, nebudu vám ani klást záludné otázky, ve smyslu, kdo z vás mládí dělá to či ono, protože mládí to se. To z mé profese by to bylo zároveň trošku deintimizující. Já jsem tak jako přemýšlela, co je vlastně úspěch, nebo co já si osobně myslím, že úspěch v mé profesi, kde si část lidí tak jako po straně fepla, kdyby radši dělala něco pořádného a slušného. A druhá část je nadšená. Říká, je to fajn, že jste se pustila do této profese, to je skvělé. A co děláte normálně? Co vás všichni? Tak už jsem se naučila to vysvětlovat nebo nevysvětlovat a spíš možná lidi pozvat na aktivity, které pořádám, věci, které dělám. A osobně považuji za úspěch jednak to, že kurzy, které máme, některé vlajkové lodi, aktivity, které pořádám, jsou některé z nich vlastně permanentně plné. A ještě stále mám ten záměr dodat ten svět jako malý množství pro menší skupiny, lidí, všechno pracuje přes týden jako s klíčovou emocí, takže možná lidem dávám spoustu emocí, to je pravda, jak to tady zaznělo, ale já je hlavně jedné emoci zbavuju. A to je vlastně to rozpouštění toho studia, a my potom dostanu nástroje, které se odnášejí pryč. Na poslední úspěch je asi to, že se na mě lidi nechodí koukat na moje sezení teď už většinou s tím, že se jdou podívat nějaké exotické zvíře. Ale že chodí s konkrétními požadavky, co by se chtěli naučit, že vlastně začíná vznikat určitá skupina lidí, kteří, když mají problém v sexu, tak najdou odvahu jít, protože to nezbytně nutně neznamená nechat si dát diagnózu, jít se někam něco naučit. Když se chtějí schovat, tak jdou skupí, když se chtějí schovat ještě víc, tak jdou samostatně. Když se nechtějí schovávat, tak přijdou v páru. To je taky docela zajímavá klasifikace. Pak de facto ten vyhazov způsobil někde fyzicky ve mně, ale vnitř takový pocit, že už nemůžu zpátky, jo? Že jako když se bude dít, tak už můžu jít jenom dopředu. To je jeden ze silných pocitů, který si pamatuju. Pak si pamatuju, že jsem v průběhu nějakého poměrně rozsáhlého kurzu, ve kterému mě jedna z našich předních kouček přepěcala někde mezi šumovskými kopci, že bych měla absolvovat výcvik s Marilyn Atkinson, jsem si tehdy hodně věděla, kdo to je. Ale že to je skvělý a já jsem tehdy jako úplně zblbla. A tehdy jsem byla vlastně v jedné z dvou skupin, kterou učila Řečka Bertna Eriksson, což je velmi významný psycholog. A už v průběhu toho výcviku jsem si uvědomila, co teda. A přišla určitá myšlenka v rámci nějaké té struktury, co jsem tam dali v těch cvičeních, že bych jako možná měla na to koučovat sex. A když jsem to tam řekla jednou kolegovi, uvědala, jak mě popřála hodně štěstí. No a já jsem si říkala, že bylo dobrý se podívat, jestli to teda někdo dělá. Jsem se úplně nezbláznila. A našla jsem Betty Docnou. A ta první velká vize byla, chci být jako Betty. Chci dělat ty masturbační semináře. Je Betty Docnová, která je 84 let, 85. A ještě stále učí, ještě stále vede s Karin Rose svoje semináře. Je to neuvěřitelné, ale je to velmi motivační. To je moje šílená vize teď, protože tady máme takový jako ongoing dialog s odbornou veřejností, kdy odborná veřejnost je sexuologové, psychologové, psychiatři a další. A část mámy chodí na ty kurzy, tak mají odvahu to říct. Třeba já jsem přišla tady na kurzské odboru, protože jsem plastický chirurg, něco. A já dělám to, že těm ženám injikuju hyaluronovou kyselinu, kde prostě musím ale nejdřív to místo, které je zajímavé, najít a to tam můžu dát, že tím se to vypolstruje trošku, nebo pak jako funguje, ale tím se to cítí, je to prima. Tak nám chodí psychiatři, další lidé. No a ta moje vize je, že bych asi možná ráda jednak postupovala odborníkům v oblasti sexuologie a dalším. Také vzdělání.
jak pomáhat se lidem rozvíjet sexualitě, ne jenom jak si diagnostikovat poruchy a léčit v úzovkách, ale jak pomoct vlastně i s tou poslední částí, že to, že jste normální, že nemáte žádnou poruchu a disfunkci, vás ještě nečiní sexuálně úplně spokojeným, uspokojenými, šťastnýma ve všech lidech. A je potřeba pracovat i na té pozitivní části. A zkrátka dobře je určitě fajn, když najdeme nějakou styčnou plochu a bude tady prostě dialog mezi sexuology a odborníky a mezi lidmi, kteří dělají podobnou sexuální smysluplnou, pozitivní sexuální orientaci, která tady se vlastně hodně chybí, protože to, co je na školách, je velmi přesné.